Čas, fakt byste se měli vrátit do školy, protože jako tyhle výsledky vaše to je jak posrání. Máme novej, tak se sedu, kámo, jo. Jaj, more. Takže, tady to máme. 2 - 13 desetin. Máme se základku, já se nemusím doučovat, čet. 5 třetin. Co mi dole? -1/2, ok. Takže, teraz, ma počúvaj, hej. Jsem ten první postup, abyste pochopili, že to fakt chápu. Já jsem z nejmenšího společného dělovatele, nebo jak se to jmenuje. Ne, jak se to jmenuje, mám v píči, vím, jak se to dělá, chápeš. Což je, dejme tomu, 30. Easy. A tady to bude 60 třicetin. Minus 39 třicetin. A dole bude 50 třicetin. Minus 15 třicetin. Což se rovná, vy pepegy, co je to za číslo, 7 nebo 3, vůbec nevím, kámo. 3. Takže minus 39, takže to je 21 třicetin. A dole je to 35 třicetin. Tohle vynásobíme, takže je to cirka 21 třicetin. Správně? Ukáž výsledek? Tak to v podstatě... A 3/5! A takže mám správné čísla. Vždycky řeším takhle, že to... Víš, 20, mám to čet, 20, 35, mám to, jaaa,